Já jsem mokrej. To vypadá fakt dobře. Kámo, mega oceňuju, jak fakt udrželi jakoby ten styl. To je fakt dobrý. Se jim jako povedlo upscalovat tu původní hru. Já jsem připravený do toho utopit minimálně nějakých 50 hodin. Hovno! Mě ukazují gotik. Jdem si pustit ten gotik. Ty remake měl hratelný prototyp. No ale byl to prostě fakt jako prototyp, neměla to být. Byl to prototyp, který sloužil k nazbírání dat od potenciálních hráčů. Neměl to nikdy být jako finální hra, podle mě ani teda. So every man guilty of a crime, no matter how insignificant, was for... Jako musí si hodně domýšlet s tou kvalitou, ale nice. Zkus IGN. Ale podle mě to ještě není zveřejněný. Kdybyste to našli potom někde v hezký kvalitě, tak pošlete. Ten zvuk je jaký hrozný, no, to nekomentuju. To make it impossible for them to escape, the king sent out his best magicians to create a magical barrier around the entire valley. The convicts revolted and took control of the colony. They divided into three camps. The old camp is... Kámo, já budu brečet, to vypadá tak dobře. Já jsem mokrej. Okay. To vypadá fakt dobře. To prostě jako fakt vypadá, že dodržej tu mapu, ten layout, to všechno. Prostě ono to fakt vypadá jako, že... Jako zatím to vypadá, že pochopili zadání a že se ho fakt držej, ty vole. Oh, to je tak krásný. Satisfied with the current situation. The king supplies them with everything they need. I ten důl vypadá hrozně dobře, jako je. Camp, however, use the ore to blow up the barrier. And then there is the sect from the swamp. Doslova nic nevidíš, nic nejde vidět. They believe that a mysterious new deity will free them. Žebříky. Thus begins your journey in the open. Kámo, to vypadá fakt dobře. Jakože fakt máš ten starý tábor, jakože hrát a tady to okolo fakt vypadá jako prostě slamy, což doslova jako mají být slamy. To vypadá fakt dobře, kámo. Ty vole, to budu tak tvrdě hrát tuhle hru, až to půjde. To budu tak tvrdě hrát. Já mám pocit, že i kdyby to byla jako blbá hra, tak už jenom si to fakt budu chtít všechno projít. Kdybych měl zapnout Marvin Mode a jenom se prolítnout. Open world of the Valley of Mines. While nature, rich in all its diversity, lives out its own rhythm. All this gives the impression that this world... Co to bylo, vole? Proč vypadají takhle? Nevím, jestli bylo úplně nutný jako předělávat ty mrchožrouty. Uznávám, že jako vidíš se, ty mrchožrouti v základu jsou takový dost generic, ale nevím, jestli bylo potřeba jim dávat tady nějaký, co to mají na hlavách, ty lepky, jako. Že ten mrchožrout mi přijde takhle jako mnohem, jako, to je to šťourání se v hovnech, jo, ale jenom mi to přijde jako, že ten mrchožrout má vypadat jako močka, takhle působí jako něco mnohem víc nebezpečného, než je. This gives the impression that this world... Nejhorší je, že i po těchto letech si pořád pamatuju ty mapou, no protože prostě ta mapa byla malá a napěchovaná věcma by prostě byla prostě ikonická, že jo, ta mapa byla prostě dobrá. Exist without the player. Explore the... Goblini jsou nice, to se mi ví. And enjoy the unprecedented freedom this open world offers. And earn their respect by completing a... Já jsem jenom hrozně zvědavý, do jaký míry budou muset i jako předělat questy a tak dále. Já si myslím, že ta hra nemůže zůstat úplně stejná, jako byla. Protože prostě druhá polovina Gothica jedničky je jako mega nedodělaná, tam je to jako dost cítit. No matter when, in what order, or if you do anything at all, the game... Ta arena, kámo, ta bude prostě dobrá, chápeš, v Gothicové jedničce nikdy nebyla udělaná arena. Eliminate them from a distance, or learn the arcana of magic. Kámo, mega oceňuju, jak fakt udrželi jakoby ten styl, to je fakt dobrý, že opravdu jako se jim jako povedlo upscalovat tu původní hru. Pán to, že si dali, jako magie určitě hodně chce reworkovat, jako magie v Gothicu jako byla vždycky docela shit, takže si myslím, že tam je taky docela dost prostoru ke zlepšení, jako víc prostě vyšperkovat červání. We're aware that when creating a remake of a beloved title, it is hard to live up to the expectations of its long-term fans. Diehard fans have known for more than two decades. Hovno, kámo, cítím tady nějakou narážku na původní nedodělaný Chromanin questy, že by, ty pičo, hej, to prdele. Is from the colony and expanding on those that diehard fans have known. Sedge, že to musel odkoupit THQ Nordic, aby se až sedít věci. Ty vole, jako je to dobře, jako je to fakt super. For more than two decades. Ale kdy to má vyjít? Kdy konečně? We are also focusing our attention on enhancing many aspects of gameplay, such as diverse NPC routes. Kámo, dejte tam nějaký, dejte
je tam co-op nějaký třeba ještě. Scenes and reactions, more complex crafting and more rewarding character progression and a variety of modern features. Hovno, lezení pozdě, po zdech. Gothic remake will soon rekindle that love. Ono to jako vypadá na to, že to je Unreal Engine 5 hra, tak ono to jako nevypadá zas tak strašně dobře, ale já si myslím, že to je prostě kvůli tomu, že oni se jako držejí toho původního vibe a vlastně Gothic 1, tam prostě neumíš to jako udělat krásný. Gothic 1 je o tom, že je syrovej, takovej hnusnej, šedej. For a true takový nice. Experience. Welcome back to the colony. Unreal Engine 5. Očekávám hodně bugů. Jako vypadá to mega dobře. A počkej, a teď je ten trailer, na který se můžeme podívat už ve větší kvalitě. To vypadá neskutečně dobře. Ne, tak to je to samý. To nevadí, ale je to v dobrý kvalitě. A jo, tady je to i hezký. Colony. Tak počkej, co je vidět na té mapě něco jiného než v původním Gothicovi? Tahle zasněžená část mi přijde, jako ten nový. Tady to jakoby, z jaký strany to je? Tady odsud přicházíš, jo? Tady to je začátek hry, tady je řeka, most, tady je vstup do tábora. Ty se na to koukáš vlastně ze strany, kdy už toho nic moc není. Takže tady to by mělo být směrem do nového tábora, TBS. Že by tohle to bylo jakoby nový tábor, region. Spíš tady, nevím. Přejižím se tohle, jestli to je jako nějaký elitní skřet, nějaký prostě jako... Ten důl vypadá strašně dobře. Mně se líbí, že to jako drží si tu... Že je tmavej prostě. Já jsem zvědavý, jak se poleze po žebřících. No to jsem fakt upřímně hodně zvědavý. Hlavně ono je úžasný, jak oni že to jako nezměnili. Že tam nejsou žádný velký změny, že to prostě je stejný, že se na to koukneš a poznáš to. Jenom to je najednou plně detailní a krásně propracovaný, tak jak jsi to jako dítě v hlavě představoval. Takhle to má fungovat, ty vole, ten remaster, ten remake. They divided into three camps. Tohle, kámo, oh, a mně se je líbí ty lesy okolo. Tady to třeba jako to jako perfektně podporuju, tuhle změnu, protože Gothic 1 je takový hrozně holej. Tam je hrozně málo stromů, jako lesy sice působily celkem hustě, jakož tam byly různý efekty a tohle, ale vlastně jako Gothic 2 oproti Gothic 1 se najednou měl prostě milion různých křovin a tohleto. A v Gothic 1 se prostě jako vzhledem k tomu, že to je stará hra, tak všechno bylo hrozně holý. Ale tady to se mi líbí, jakože dovedu si představit, že hromada těch lokací mimo, jakoby ty ikonické lokace, že jako tam je hromada lokací, které se můžou krásně jako dodělat. Nebo jako předělat klidně. A nikomu to nebude vadit. Ty vole, já už to chci hrát. Snad tam bude více ženštin. No tak v Gothicu 1 nejsou žádný ženský, že jo? To je tak jako schválně. To tak má být, tam jsou všichni gejge. Jediný, kdo má přístup k ženám, jsou ty vládci. Flex life simulation on a scale hardly ever seen before in a video game. Jediný ženy jsou otrokyně v těch táborech, že jo? Doslova jenom ve starém táboře a v bažinách, myslím, že v novém táboře snad ten žádný ženský nejsou. Out the player. Ty gobliny jsou super, tyjo. To mi přišlo vždycky vidí se Gothic je takový jako nemastný, neslaný, prostě jako nějaký skřetit malý, co tam pobíhají. Ale tady ty vypadají jako hodně cool. Explore the colony on your own and enjoy the unprecedented freedom this open world offers. Tohle vypadá jako jedny z těch ruin, který asi jako hodně předělají, si myslím, že některý, jakoby Gothic 1 vlastně nemá žádný dobrý dungy, tam prostě jako nejsou, no dobrý, no, jako žádný, no dobrý, okej, jsou tam tak dva dobrý dungy, když vlastně ta poslední lokace, že jo, to není ani úplně dobrý dung, jako takovej, tam prostě procházíš ty vole chodbama furt rovně. Or if you do anything at all, behaves differently. It's effective. Ale ty mrkožrouty nechápu, mně přijde hrozně zvláštní, teď tam doslova byly ty ještěři, že jo, to vypadalo jako chňapavci, že jo. Teď tady doslova vidíš ty chňapavce, tady ty dinosaury, že jo. To jsou jakože hodně silný monstra, jo, to jsou jako víceméně jako neúplně endgame, ale jakože na ty si můžeš troufnout fakt až docela pozdě. Ale když se podíváš vedle nich na ty mrkožrouty, jak oni jsou hrozně velký, oni jsou hrozně nějaké jako scary. Takový ty vole, jako čekal bych, že ty mrkožrouti zůstanou prostě malý, takový otravný, spíš jako potvory, ale takhle, nevím, mrkožrout mi přijde zbytečně jako mrkožrout na steroidech, bezdůvodně podle mě. Ten důlní červ je dobrý,
Ty taky vypadají hodně jinak než ty původní, ale v pohodě. Já si myslím, že u důlního červa je nejdůležitější ten sound design, to jaký ty, to jaký dělají zvuky. It is hard to live up. Kámo, to budu, já jsem připravený do toho utopit minimálně nějakých 50 hodin. Si myslím, že 50 hodin by se dalo. The expectations of its long-term fans. Co je tohle, ty vole? To vypadá, že taky tábor v bažinách. Nehovno, to je Xardasova stará věž tohle. Nice, kámo, tak ta pro... Já chci, myslím, že nemohu hrozně dlouho spojit, ale tohle to je 100 pro Xardasova stará věž. A je fakt, že ta v té původní hře, to jsou přesně ty zóny a lokace, které jsou takový hrozně nedodělaný. Takže je vidět, že prostě je reworkují a... Yes, let's go. Die Hard fans have known for more than two decades. Ale říkám ti, že tady to je ta věž nad, že tam máš... Tady to je ta věž, jak máš tábor v bažinách. Kousek vodně je taková ta pláž, kde jsou dole ty ohnivý ještěrky. A tady je ta věžka, která má pod sobě takový schovaný dunk, kde není žádný quest, nic tam není. Ale je tam ta knížka, ten Chromanin. A ty se dají nacházet po táboře v několika různých verzích a tam byly prostě nějaký... Tam měl původně být nějaký hrozně složitý lore a jakový questy k tomu a tak dále, který se nikdy nedodělali a zbyly z toho jenom takový jako útržkovitý věci, ze kterých se pak dělali různý fanfikce a tak dále. Ale tady to je ta věž podle mě, která teď, kamo, tady... Ta hra může být o tolik víc našlapaná. To může být dokonalá hra tohle. Despite the passage of time, Gothic... Na druhou stranu, žijeme v době, kde jsou prostě populární Elden Ringy, Dark Souls a tak dále. A je fakt, že jestli to něco moderního připomíná, tak bych řekl, že Elden Ring. Jako hodně vzdáleně, ale minimálně tím, jak se to hraje, tím, jak to vypadá, jako tím, že to je prostě těžká hra. Trošku jiná, která ne, jako jenom nutně kombatem. Uvidíme. It remains in the hearts and minds of many players. True RPG experience. Ah. Welcome back. To the colony. Welcome to the colony. Ty vole. Musíš to prodávat, aby byly remake dvojky s datáčem? To by bylo jako insane, no. To je asi takový jako hodně nerealistický sen, kdyby se tomuhle fakt dařilo, byl to mega hit a úspěch, takže by udělali dvojku. To by bylo jako dobrý, no. To by bylo dobrý. A pak by klidně mohli dodělat i trojku. A pak bych konečně měl důvod si tu trojku zahrát. A třeba ji užít.